Po posilnění poezí mě volá N. Jako nová škola. Je vždycky dobře, když stará místa novým duchem ožijí. Tak jako kartuziánský klášter v Králově Poli fakultou informačních technologií. Architekti Vladislav Vrána, Gustav Křivinka, Aleš Burian. V letech 2004 až 2007 byl tento velkorysý a smělý plán v realitě rozehrán. Do barokního areálu s výsledkem víc než zdárným vstoupily prosklené počítačové laboratoře a posluchárny. A tato kašna je vám povědomá? Ano, podobnou, ale provedenou v oceli jsme již od Aleše Buriana v Litomyšli viděli. Už jsme doma. Ba i tato dvojice, ne zrovna malinká. Chybí tu jen Křivinka. Do průniků pohledového betonu a světla se výtvarná díla studentů ateliéru Petra Kvíčaly promyšleně vpletla. Přívětivé přednáškové sály. To by bylo, aby se zde informace do hlav nenasály. Karteziánské meditace, samotu a mlčení vystřídalo počítačových monitorů záření. Cesta je proměnlivá, cíl se nemění. Proniknout k podstatnému, úcta k vědění.